Úchop na balením. Miminko leží na zádech. Pravou ruku, popřípadě levou ruku, položíme kořenem dlaně na hrudní kost miminka. Palec směřuje k oušku. Druhou ruku vsuneme pod lopatky dítěte tak, aby se prsty obou rukou dotkly. Miminko nezvedáme tváří k sobě. Rukou pod zády miminka přetočíme děťátko do horní ruky a zvedáme zády k sobě. Ruku z lopatek miminka přesuneme nahoru, aby tvořila oporu hlavičce. Palec a malíček drží ouška dítěte. Ostatní prsty směřují od týlu miminka k temeni hlavičky. Zápěstí a předloktí je připraveno fixovat krk a páteř miminka. Vložení do autosedačky. Miminko pokládáme do autosedačky nejprve na rameno. Ručičku přitiskneme k hrudníčku. V poloze na bok položíme hlavičku, pak kyčel. Přestáváme fixovat hlavičku a záda. Děťátko přetáčíme na zádička.